Svět League of Legends se nachází ve vesmíru zvaném Runeterra Prime. Tato oblast se skládá ze 4 prvků. Temnota, Celestial, Spirit a Runeterra. Jméno Runeterra původně znamená magická země. Je to rovina existence, která je podobná planetě Zemi. Její nehmotná sféra, nazývající se říše duchů, je místem, kde čas a prostor fungují odlišně od fyzické části Runeterry. Tento duchovní svět je rozdělen do menších částí a víme o něm z příběhů a mýtů, které nám však znalostí dávají jen velmi málo. Runeterra má, alespoň z toho, co víme, 2 pojmenované kontinenty, Valoran a Shurimu, které jsou obklopeny 18 pojmenovanými moři a 2 oceány. V těchto vodních královstvích se nachází několik ostrovů a souostroví, jako například Ionie nebo Stínové ostrovy. Planeta obíhá kolem hvězdy, která by v našem světě připomínala žlutého trpaslíka, a stejně jako naše země má měsíc, může se i Runeterra píšnit tímto kosmickým společníkem. Tyto vesmírné objekty se nacházejí i v říši duchů. Runeterra ve své fyzické podobě oplývá životem. Bytosti nemyslitelných tvarů a umů z této země vybudovali místo, kde se rodí ti nejlepší hrdinové. Jedním z takových míst je i Bilgewater. Bilgewater, který nalezneme v ostrovech Modrého plamene, je přístavní město jako žádné jiné. Je domovem lovců hadů, přístavních gangů a pašeráků z celého známého světa. Bilgewater je nevyzpytatelným místem. Můžete tu buď jako uprchlík před spravedlností započít novou cestu životem, nebo naopak vše ztratit lusknutím prstů. I díky vzdálenosti, která tento přístav dělí od dosahu vlády a obchodních nařízení, je Bilgewater místem, kde se neopatrnější zatoulaní obchodníci mohou tváří v tvář setkat s lapky, kteří je připraví jak o zisk, tak o život. Pokud máte peníze, můžete zde koupit takřka cokoliv. Od zakázané magitechniky po přízeň místních pánů podsvětí. Po nedávném sesazení posledního bilgewaterského krále pirátů zavládla ve městě ještě větší nejistota. A většina nejvýznamnějších kapitánů se snaží shodnout na tom, jak by měla budoucnost města vypadat. Ovšem dokud se zde najdou lodě schopné vyplout na moře a posádky, které se na nich budou plavit, bude Bilgewater dál jedním z nejpestřejších přístavů. Jihozápadně od tohoto nebezpečného přístavu se nachází souostroví, o kterém kolují pověsti, že je prokleté. Tato země bývala domovem vznešené, osvícené civilizace a mezi spojenci a vyslanci byla známá jako požehnané ostrovy. Bylo tomu tak do doby, než tyto ostrovy postihla magická katastrofa, která doslova roztrhala hranice mezi světem duchovním a tím fyzickým. Následkem této pohromy se tyto 2 světy, které měly být navždy oddělené, spojily v jeden. Všechny bytosti zde žijící tak byly odsouzeny k záhubě. Od těchto dob jsou ostrovy zahaleny nenávist zvěstující černou mlhou. Stejně černou, jako je magie, která zemi sužuje. Pokud by se jakýkoliv smrtelník odvážel na břehy Stínových ostrovů vstoupit, připravila by ho všudy přítomná magie o veškerou životní sílu. A co víc, přilákala by věčně hladové duše mrtvých. Každý, kdo v mlze ostrovů zahyne, je odsouzen k nekonečné pouti a utrpení v této zemi. Jejíž moc každým dnem roste. A to dává silnějším přízrakům možnost vydávat se do ostatních míst Runeterry. Jednou ze zemí, kterou by tyto temné bytosti mohly sužovat, je Ixtal. Ixtal je země, která proslula mistrovským ovládnutím magie živlů. Byla jedním z prvních nezávislých národů, které se dobrovolně sjednotily v Šurimskou říši. Kultura Ixtalu má hluboké kořeny. Zašly z ní mnohé honosné a vyspělé civilizace. Je také velice pravděpodobné, že hrála výraznou roli při zrodu prvních vyzdvižených. Ixtalští mágové přežili vpád prázdnoty a později i Darkinů, a to díky tomu, že se od svých sousedů odtáhli a okolní divočinu použili jako štít. O mnohé sice nenávratně přišli, ovšem to, co zbylo, byli odhodláni zachránit stůj co stůj. Nyní, po tisícileté izolaci v hlubinách džungle, zůstává město Ixaucan takřka nedotčené cizími vlivy a oslňuje svou nezvyklou přírodní architekturou. Obyvatelé tohoto města z bezpečné vzdálenosti sledovali zničení požehnaných ostrovů i runové války, které zničení následovaly. Ostatní runeterské národy jsou touto civilizací považovány za povýšené a falešné. Ixtalští se, jak již bylo řečeno,
přidali pod křídla šurimské říše již velice dávno. Ta bývala prosperující civilizací, která se klenula přes celý kontinent. V dobách, které byly dávno zapomenuty, byla Šurima vytvořena božskými válečníky, kteří se nazývali Vyzdvižení. Tito bojovníci sjednocovali národy Jižní Runeterry a udržovali mír mezi nimi. Jen málo kdo se odváží zbouřit se vládě této říše. Ikácejci, kteří se o to pokusili, byli příkladem toho, jak rychle tvůrci říše dokáží bez milosti všechny takové pokusy potrestat. Ovšem nic netrvá na věky a po tisících letech prosperity se šurimská říše zhroutila, když se jejímu poslednímu císaři nepodařilo dokončit proces vyzdvižení. Hlavní město se proměnilo v rozvaliny, které pouze připomínaly pestrou a bohatou historii říše a nesly pověsti o její velikosti. Ti, kteří zůstali, si jen stěží zajistí živobytí. Země se totiž stala nehostinnou pouští. Tito přeživší postavili osady, které brání vzácné oázy, nebo se naopak stáhli do zatracených katakomb, ve kterých touží nalézt bohatství, o kterých se vypráví již dlouhé roky. A také se ve zbytcích rozpadlé říše hrstka obyvatel živí jako žoldáci. Přes nehostinnou minulost i přítomnost stále žije hrstka lidí, snících o návratu starých časů. A možná nezbytečně. Mezi kmeny se v poslední době šíří zprávy ze srdce pouště o tom, že se císař Azir vrátil a dovede je do nového věku zázraků. Západně od trosek kdysi velkolepé říše nalezneme horu Targon. Tento skalní masív je nejvyšším vrcholem celé Runeterry. Hora Targon se tyčí na výsluní obklopená pohořím, plným menších vrcholků, kterým se však jejich impozantností nic nevyrovná. Stejně tak, jak nádherná a královsky vypadající hora je i pro ty nejodhodlanější jedince takřka nezdolatelná. O této civilizaci vzdálené hoře panují legendy a také často cílem velkých i malých snílků, šílenců a těch, kteří dychtí po dobrodružství. Kdo ví, co ty, kteří se horu nakonec odhodlali zdolat, k tomuto činu vedlo. Možná to bylo osvícení, či starobylá moudrost, nebo je vedla jen touha spatřit celou Runeterru při rozbřesku slunce. To se nikdy nedozvíme, protože i hrstka jedinců, která toto nemyslitelné dobrodružství přežila a horu zdolala, nikdy nemluví o tom, co zažili. Někteří se vrátí posílení nad pozemskou silou, někteří se však ztratí ve svém vlastním pomatení. Z vrcholku hory Targon lze možná v dálce spatřit i hranice velkolepé Demácie. Toto silné zákonů dbalé království má velmi slavnou vojenskou historii. Lid Demácie vždy nade vše ctil ideály spravedlnosti, cti a také povinnosti. Lidé byli hrdí na kulturní dědictví, které jim bylo dávnými předky zanecháno. Hlavní město království bylo založeno po skončení runových válek. Mělo sloužit jako útočiště před magií. Součástí města je i Petricit, bílý kámen, který je schopen pohlcovat magickou energii, která by město mohla oplývat. Právě hlavní město bylo dlouhá léta útočištěm královské rodiny a místem, odtud mohla dolížet a bránit okolní města, lesy, ale i bohaté přírodní zdroje. Ovšem po náhlé smrti krále Jarvana III. Dosud ostatní šlechtické rody nevyjádřili souhlas s tím, aby na trůn usedl jeho jediný dědic, princ Jarvan. Ačkoliv se zdá, že národ vzkvétá a okolní země by se z jeho prosperity mohly učit, vznešené principy nezabránily pomalému uzavírání se Demácie do sebe sama a její izolace od okolního světa. Možná i díky těmto časům královstvím zmítají nepokoje. Podezíravost vůči každému, kdo žije za silně strženými hranicemi, den ode dne vzrůstá. A mnozí dřívější spojenci začali v těchto nejistých dobách raději hledat ochranu jinde. Šeptem se šíří zvěsti, že zlatý věk Demácie skončil a pokud se lidé nebudou ochotní přizpůsobit měnícímu se světu, což mnozí považují za zhola nemožné, čeká království nevyhnutelný úpadek. Severně od Demácie se nachází domovina Freljordských kmenů. Freljord je drsné a nehostinné místo, jehož obyvatelé jsou rození válečníci, kteří musí den co den bojovat o holé přežití. Tito válečníci se šikují do kmenů, které si odhodlaně hájí vlastní nezávislost. Ostatními národy Valoranu bývají považovány za necivilizované a divoké. To je ovšem nejspíše způsobeno jejich neznalostí starodávných tradic, kterých se Freljordští drží a které zdejší lid utvářel velmi dlouhý čas. Tato severní země byla uvržena do chaosu před mnoha tisíci lety, kdy zanikla aliance sester Avarosy, Seryldy a Lysandry. Stalo se tak ve válce, která ohrožovala celou Runeterru. V současnosti navzdory snahám ledové stráže mezi lidmi i nadále přežívají báje a legendy o starých bozích
a neklidných šamanech, zvaných poutníci duší. Nájezdníci ze spáru zemi se odvažují každý rok dál a dál a ohrožují hraniční oblasti Demácie na jihu a Noxu na východu. Kromě těchto bojechtivých nájezdníků však Freljord obývá i sdružení nezávislých kmenů a klanů, které se snaží hledat míru v milovnější budoucnost. Tyto kmeny přísahaly věrnost královně Avarosanu, Ashe. Snad i díky ní se Noxus dočká času, kdy nebude sužovat nájezdy od svých sousedů ze severu. Noxus je mocnou říší s pověstí tak velikou, že ve většině národů vzbuzuje oprávněný respekt. Lidé žijící mimo Noxus ho vnímají jako pokrvy dychtící impérium, které svou rozpínavostí ohrožuje ostatní. Ovšem pod slupkou tohoto navenek barbarského státu se skrývá neobyčejná společnost, která respektuje navzájem všechny své obyvatele, jejich talenty i schopnosti. V Noxu si může dobrý společenský status získat kdokoliv. Nezáleží na rodinných poměrech či jmění. Pokud je jedinec schopen ovládat magii, může se těšit nesmírné úctě a také pozornosti, které se mu dostane od těch, kteří jejich služby vyhledávají. Ti, kteří tak činí, se snaží těmto nadaným Noxícům jejich talent rozvinout do dokonalosti tak, aby mohl být použit ve prospěch říše. Navzdory tomu otevřenému společenskému postavení mají i dnes staré šlechtické rody značnou moc. A někteří se obávají, že praví nepřátelé nemusí číhat za branami, ale mohou už dávno být s lidem Noxu, jako jejich velevážený šlechtic. Pokud by se Noxíští vydali na jih od své říše, našli by tam město Piltover. Toto město je místo plné života. V současnosti jeho vliv, ale i moc silně rostou. Možná i díky tomu, že se pro svou řemeslnou rozmanitost, skvělý obchod, ale i novátorské smýšlení stal kulturním centrem Valoranu. Potenciál Piltoveru nevychází z vojenské moci tak, jako je tomu v Demácii či nedalekém Noxu. Piltover se tyčí nad útesy, které ve svých útrobách skrývají město Zón. Z těchto útesů mohou obyvatelé města sledovat připlouvající flotily z celého světa, které do Piltoveru výjíždí gigantickými branami, aby zde mohli vyložit svůj náklad. Právě velmi rozvinutý obchod umožnil městu vzestup do výšin, ve kterých se momentálně nachází. Lidé si zde mohou plnit sny a přijít snadno k bohatství. Cechy zde dotují vývoj všemožných odvětví, která poukazují na jejich moc. Jsou to především ezoterické magitechnické přístroje, umění či architektura, díky které je město tak honosně vzlížející. Pro svou otevřenost k magitechnologii se Piltover stal magnetem pro mladé vynálezce právě z tohoto odvětví. Tito mladí vynálezci se možná občas vydají i do Zónu, které se krčí pod skalisky nesoucí velkolepý Piltover. Toto rozsáhlé podzemní město se jen zřídka kdy dočká pohlazení slunečními paprsky. Pomyslnou pokličku tohoto světa tvoří různorodé výpary, které se derou ze zrzivělých a popraskaných trubek, které se táhnou celým městem. Zaunu vévodí průmyslová architektura. Vlastně celé město je podkvělé průmyslem nemyslitelných směrů. Kdysi dávno bývalý Zón a Piltover jedním městem se společnými zákony, které ale zaunský styl obchodu a vývoje příliš svazovaly. Proto se města rozdělila a nyní žijí každý svým životem, bez vzájemných sporů. Bohatství Piltoveru a jeho obchodní vyspělost pomohly Zónu vybudovat si vlastní černý trh se zbožím, které se do tohoto místa dostane. Celý svět stojí na pilířích jediné země, Ionie, která je často uváděna jako první země. Tvoří řada spojeneckých provincií roztroušených po celém souostroví, které je obklopeno zrádným mořem. Ionie je v Runeterře další říší, která má spojení s nehmotným světem. Na rozdíl od stínových ostrovů však toto spojení nepřeměnilo celou zemi v nezvladatelný oblak magie. Hranice mezi hmotným a nehmotným světem je nejsnáze nalézt v horách a lesích. Tyto hranice jsou tu již po staletí, a to hlavně díky snaze udržet všeobecnou rovnováhu všemi obyvateli této říše. Ačkoliv se i zde vyskytují magičtí tvorové a magie bývá nestálá, žili Ioniané dlouhá staletí v hojnosti. Ochranu obyčejným obyvatelům poskytovali mniši. Toto bezstarostné období však skončilo před 20 lety, když Noxus podvedl zbraně proti Ionii. Válečné hordy, které zdánlivě nebrali konce, zpustošily Ionii a porazit je trvalo dlouhá léta. A tyto boje si vyžádali také velkou daň. Tato válka zemi rozdělila v pohledech na to, kam by se obyvatelé měli ubírat. Někteří touží po znovu nastolení dávných zvyklostí a tradic a udržování rovnováhy. Druzí se stínovým řádem v čele žádají, aby magie, která se v zemi vyskytuje, byla použita k vojenským účelům.
aby se Ioniané mohli Noxu pomstít. Říše duchů je místem, které se výrazně liší od světa, jak jej známe. Snad i díky magii, která je zde silnější než na fyzickém světě, dalo Bandle City vzniknout rase Jordlů. Smrtelníci, kteří Bandle City měli navštívit, tvrdí, že se jedná o zvláštní čarovnou zemi, která je absolutně za hranicemi světa. Tito poutníci vyprávěli o místě nespoutané magie, kde se lze lehce ztratit, protože je lehké zůstat v údivu a nedávat pozor na cestu, kterou se vydávají. Říká se, že pro stvoření, která nemají původ Jordlů, je Bandle City místem nejostřejších smyslů. Barvy jsou sytější, vůně vábivější, jídlo a pití dokáží omámit na celá léta. Jakmile smrtelník jedinkrát okusí, už nikdy nezapomene. Sluneční paprsky září nekonečně a tak zlatě a jasně, že většího jasu neexistuje. Voda je zářivá a čistá a každá úroda bohatá. Možná poutníci říkali pravdu. Možná je to jen báje. Žádná dvě vyprávění totiž nejsou stejná. Jisté je jedno. Čas v Bandle City ubíhá pomaleji. Proto někteří po návratu zestárli za den i o několik let. Proto se někteří nevrátili vůbec. V této neprozkoumané části duchovního světa se také nachází Marus Omegnum. Jedná se o lunární chrám, o kterém máme jen velmi malé povědomí. Většinu času se nachází někde v hloubi právě duchovní říše. Během zvláštních událostí spojených s lunárními jevy se však objevuje na vrcholku hory Targon. Podobně jako tento chrám spí v říši duchů oblast zvaná Glade. Toto místo má být pramenem původní surové magie, která se prolíná spirituální formou světa. Pravděpodobně existovalo ještě předtím, než na svět přišli první Jordlové, kterým zůstávalo po celá staletí ukryto. Je jasné, že tyto síly oplývají celou říši. Ovšem zde je jedno místo, které z dálky respektují i samotní tvorové magické říše. Je jim říše smrti. Toto je místo, kam odcházejí duše všech zemřelých a místo, odkud není úniku. Podle zvěstí se jediný železný přízrak vzepřel, když odmítl upadnout do nicoty a místo spečežení svého osudu vybudoval říši Mitnarachun, ve které nyní vládne. Nad hvězdným nebem celé Runeterry se rozpíná Targon Prime. Toto místo je domovem mnoha bytostí, které nadějí na zemi zlížejí zhora. Celestial je domovem bytostí rozmanitých tvarů a forem. Od aspektů přes nebeské draky až po bytosti zrozené z hvězd. Tato říše je neskonale krásná. Ve dne zlatá paprsky slunečního svitu, v noci zalitá hvězdami, které pokrývají každý kousek nebe. Nad tímto nebeským královstvím je ještě jedno místo. Prázdnota. Prázdnota byla na počátku všeho. Existovala před zrozením první bytosti v tomto vesmíru a je snad stará jako on sám. Je to síla, která vyčkává. Vyčkává na pokyn svých pánů, strážců, kteří podle legend mají mít v rukách moc ukončit vše jednoduchým pokynem. Být smrtelníkem zasaženým touto mocí znamená trpět mučivým zábleskem věčné nereálnosti. Což je dost na rozbití i té nejsilnější mysli. Samotní obyvatelé této říše jsou často konstruktivní tvorové, jen s omezenou vnímavostí a jediným úkolem uvést Runeterru a její obyvatele v úplné zapomnění.